Tři vlny dobrovolníků a nová země. Druhý díl od Dolores Cannon. Nová země. Celý život jsme, když jsme přišli do kostela, slýchali následující verze z Bible. Viděli jsem nové nebe a novou zemi, původní nebe a původní země odešly. A já, Jan, jsem uviděl svaté město, nový Jeruzalém, sestupující od Boha z nebes. A slyšel jsem silný hlas přicházející z nebes, který říkal: hle, příbytek Boží uprostřed lidí a on bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid a Bůh sám bude s nimi a bude jejich Bůh. A Bůh jim setře všechny slzy z očí a nebude už žádná smrt, ani smutek, žádný nářek, ani žádná další bolest. Neboť co bylo, pominulo. Hle, všecko vytvářím nové. A on mi řekl: napiš, tato slova jsou věrná a pravá. A nové město nepotřebuje ani slunce, ani měsíc, aby jej osvětloval, protože sláva Boha jej bude osvětlovat. A nevstupuje tam nic, co by mohl poskvrňovat, ani cokoliv, co by působilo ohavnosti nebo lži. A nebude tam noc, a nebudou potřebovat svíce ani světlo slunce, protože je bude osvětlovat Pán Bůh a budou královat na věky věků. Církev od sepsání Bible nabízí mnoho různých vysvětlení, ale kniha Zjevení byla stále tajemná až doteď. Zdá se, že vysvětlení v této knize, která byla sdělována prostřednictvím mnoha lidí v hlubokém transu, poskytují odpovědi. Popisovali mnohokrát království Boží, světelné místo, kde zažívají obrovskou radost ze znovu sjednocení se Stvořitelem, zdrojem. A v tu chvíli byly světelnými bytostmi, které se netoužily vrátit do dřívější fyzické podoby. Toto vysvětluje některé významy veršů, ale co s proroctvím nové země? Znovu vypadá to, že odpověď přišla prostřednictvím mnoha mých subjektů v mých sezeních. Teprve, když jsem začala sestavovat tuto knihu, vyšla najevo podobnost s Biblí. Všichni mluvíme o stejné věci. Jan, který napsal knihu Zjevení, vložil svou vizi do slov, které odpovídaly jeho časovému období a jeho slovní zásobě. Dnes je to stejné. Mé subjekty používaly terminologii, která je známá jim. Proto vím, že vidíme jen malý kousek celého obrazu nového světa, který přichází, ale bylo to to nejlepší, čeho byli schopni. Alespoň nám to ukazuje záblesk tohoto nádherného a dokonalého místa. Během své práce jsem slyšela hodně o tom, že vše se skládá z energie a že tvar a forma jsou určeny pouze frekvencí a vibrací. Energie nikdy neumírá, pouze mění formu. Bylo mi řečeno, že Země sama mění své vibrace a frekvenci a že se připravuje na vzestup do nové dimenze. Kolem nás je neustále nespočet dimenzí. Nevidíme je, protože když se vibrace zrychlují, jsou našim očím neviditelné, ale přesto stále existují. V mé knize Strážci vysvětluji, jak toho mimozemšťané využívají a cestují zvyšováním a snižováním vibrací svých vesmírných lodí. My někde také přicházíme do jiných dimenzí a vracíme se, ale nejsme si toho vědomi. To bylo popsáno v legendě o hvězdné strážce.
takže jsem se s tímto tématem setkávala roky, ale nerozuměla jsem tomu úplně, dokud jsem o tom nezačala získávat další a další informace. Oni chtěli, abychom o tom věděli více, protože to brzy nastane. A bude to významná událost. Samozřejmě dokonce i v Bibli bylo popsáno, že to přijde brzy. Ale teď vidíme a cítíme dopady všude kolem nás, jak se svět připravuje na posun do nové dimenze. Oni říkali, že si budeme více všímat fyzických dopadů, jak se budou frekvence a vibrace zvyšovat. Mnoho z nás cítí na jiné úrovni své bytosti, že se něco děje. Jak se kolem nás pomalu dějí změny, naše fyzická těla se také musí změnit, aby se přizpůsobila. Některé z těchto fyzických symptomů jsou nepříjemné a způsobují starosti. Uvidíte a poznáte, že jak bude postupovat zvyšování frekvence planety v rámci její vibrace, budete mít méně problémů s příznaky energetických bloků. Po celou dobu mé práce bylo mým subjektům sdělováno, že musí změnit své stravování, aby se přizpůsobili novému světu. Naše těla musí být lehčí a to znamená odstranit těžká jídla. V průběhu sezení byli mý klienti opakováni varováni, aby přestali jíst maso, zejména hovězí a vepřové, především kvůli přísadám a chemikáliím, kterými jsou zvířata krmena. Říkali, že chemikálie a umělé přísady se ukládají v našich orgánech a zůstávají tam déle než 6 měsíců. Je nesmírně obtížné je odfiltrovat a odstranit z těla. Byli jsme především varováni před konzumováním živočišných bílkovin a smažených jídel, které jsou pro tělo dráždivé. Zhoršují stav vašeho systému ještě roky poté, co jste je požili. Nechceme vás šmahem odsuzovat, ale tělo je nastaveno na určitý typ dopravního provozu. Frekvence těla se nemůže zvyšovat do vyšších dimenzionálních sfér, pokud hustota a toxiny znečišťují vnitřní prostředí lidského těla. Samozřejmě, že pokud byste měli to štěstí a našli ekologické maso, které neobsahuje toxiny, bylo by to bezpečné, pokud budete-li umírnění. Říkali, že kuřecí a ryby jsou lepší, protože jsou to lehčí masa, ale nejlepší ze všeho je živé ovoce a zelenina. To znamená ty, které jsou konzumovány raději ro než vařené. Také jsme byli varováni, abychom eliminovali cukr a konzumovali více čisté lahvové vody a ovocných džusů, které neobsahují cukr. Nakonec, jak se frekvence a vibrace budou zvyšovat, budeme přecházet na tekutou stravu. Tělo musí být lehčí, aby mohlo přejít výše. Jak se budou energie planety postupně zvyšovat a produchovňovat, vaše tělo se bude potřebovat posouvat s ní. Samozřejmě, že nic z toho není nové. Tato fakta o výživě nám byla sdělována řadu let. Ale zdá se být nezbytné teď věnovat naší výživě zvláštní pozornost, když se všechno začíná měnit. V roce 2001 získali oni mou pozornost drastickým způsobem a přiměli mě změnit stravování a životní styl. V průběhu sezení na mě doslova křičeli, aby mi předali svůj vzkaz. V roce 2001 jsem měla na Floridě problém s dehydratací a zažívala jsem nepříjemné fyzické projevy.
Oni mě pokárali a přiměli mě vzdát se mého standardního nápoje Pepsi, který jsem si dopřávala řadu let. Zcela obrátili mé stravovací a nápojové zvyky na ruby a změnili můj způsob stravování k lepšímu. Do roku 2002 jsem vyčistila svůj systém od velkého množství toxinů a všimla jsem si rozdílu. Trvalo několik dalších měsíců, než jsem byla detoxikována, abych tak řekla. Pokaždé, když měli příležitost, mi dali vědět, že mě sledují a vynadali mi, když jsem sklouzla ke starým zvykům. V průběhu sezení v Anglii řekli, aby schápala nové energie, se kterými budeš pracovat. Tělo se učí, jak se s nimi vyrovnat. Nelze někde zapomenout, že existují energie, které s vámi nebudou kooperovat. V tuto chvíli možná tyto energie nemáte odhazovat nebo odmítat. Protože vám nejsou známé, myslíte si, nejsou správné. Měly by být přijaty a zkoumány. Co jsou zač? Ve skutečnosti jsou to nové energie. Možná přenastavují vaše tělo a přitom odstraňují toxiny. Zejména vaše ledviny budou pracovat s nespracovanou energií minulosti. Prostě přijměte, že z čas od času nastane čistící proces. Pak mi předali postup energetizace vody, kterou pijeme, což usnadňuje detoxikační proces. Voda jako základ 70% vašeho těla, 70% planety, má nesmírnou důležitost, je to neuvěřitelné. Proto frekvence vody, kterou posíláte do těla, je tak moc důležitá. Když pijete vodu, energetizujete ji vědomostmi, které máte. Vložte do ní poznání. Prostřednictvím víru. Představte si, že se voda točí, vytvořte vír v obou směrech, po směru hodinových ručiček a proti směru hodinových ručiček. Vytvořte pozitivní a negativní klíč. Musíte je dostat do nerovnováhy. Představte si, jak energie vstupuje do vody a točí se a vytváří vír. To je vše, co je potřeba udělat. Myšlenka pak vodu zenergetizuje. To pak do vody navrátí životní sílu, což je přijetí životní síly planety. Veškeré fluidum na této planetě, ať je to skála nebo je to tekuté fluidum, je tekutina v pomalejším nebo rychlejším pohybu. Všechno má svou rezonanci a paměť toho, čím je. Lidstvo ztratilo rezonanci a paměť toho, čím je, ale voda může znovu nabíjet. Lidská myšlenka obnoví strukturu a pomůže pracovat s její rezonancí. Musíte mít na paměti, že tato energetizace lahve vody může přetrvávat pár hodin. Možná je budete muset provést znovu, takže můžete použít tento recept, než se napijete jakékoliv tekutiny, proveďte stejný proces. Můžete udělat totéž i s jídlem. Jídlo je jednoduše pomalej se pohybující tekutina. Pomůže to tělu. Pomůže to také čistotě a vytvoření místa, nazývané čistota, uvnitř vašich myšlenkových struktur, protože jste začali část čistoty ztrácet. Tak se čistota obnoví. Z e-mailu, který jsem dostala, z neznámého zdroje. Čas se v tuto chvíli zrychluje nebo kolabuje. Po tisíce let byla Schumannova rezonance nebo puls srdeční země 7,83 cyklů za sekundu. Armáda to používala jako velmi spolehlivý standard. Nicméně od roku 1980 se začala tato rezonance pomalu zvyšovat. Nyní je to více než 12 cyklů za sekundu. To znamená, že je to ekvivalent méně než 16 hodin denně namísto původních 24 hodin.
Jedním z ukazatelů, že se frekvence a vibrace existují, je zrychlování a zkracování času. Klient: v roce 2003 nastane přílev energie, která skutečně pohání zemi. Vytvoří se větší rozdíl mezi skupinou lidí, kteří budou zůstávat pozadu, a lidmi, kteří půjdou vpřed. Výsledkem bude vyšší vibrační vzestup země. To ovlivňuje celý vesmír. Netýká se to jen země. Je to galaktické. S láskou, Lucie Lela.